Čau lidi, vítám vás u mého prvního let's play z Minecraftu PE. Dneska bych tady chtěl stihnout aspoň postavit nějakou chatu a najít nějaký ty orečka. No tak kde jsme si to spawnuli? Nějaká jungle. OK, jdem na to. Si tady nakopáme nějaký dřevo. Jo, a chtěl jsem vám říct, že jsem měl už jeden YouTube kanál. Jméno bohužel už nevím, ale taky jsem točil Minecraft PE. Ale teď mám mnohem lepší kanál. Lepší jméno. Tak, to snad bude stačit. Oh, melon. OK. Tak, kde se usídlíme? Chtěl by to najít nějakou jeskyni. Jo, a ještě, kdybyste chtěl nějaký speciál, tak stačí napsat do komentu, protože já nevím, co točit než let's play. Třeba nějaký challenge. Já nevím, prostě pište do komentu. Máme to na... Jo, máme dobrý. Oh, další melony a tady jich hodně. Beru. A když tak se koukněte na kanál Peter Mancz, to je kanál mého kámoše. Taky točí Minecraft. Tady nakopáme melony. Ty, kolik tady je? Tak, to je snad všechno. Aha, no není. Finish. Cože další melony. Tak to neberu. Musím najít nějakou jeskyni. Tady žádná není. Pomoc. Žádná jeskyně. Jo, možná. Jdu tam. No. Kruci. No a jsme pryč z džungle. No nejsme. A když tak nezapomeňte dát ten odběr a like. Co by se hodil. Beru. Takový boby. To beru taky. No, doufám, že za chvilku nebude noc. Yes, jeskyně. Konečně. No, tak to je teda jeskyně jak něco. No, tak tady si asi udělám ten dům. Ale nevím jak. Jako nějaký takový základ. Tak, bude to chtít čestku. Tam si rovnou něco dáme. Máme toho hodně. Že větší nechám na zatrasení.
Co teď? Teď pickaxe. A když tak se nezapomeňte kouknout na další díl. Bude to asi zase let's play. Nebo prostě napište, co byste chtěli. Já to klidně natočím, co se mi bude nejvíc líbit. Rád bych nějaký parkour. I když mi nejde. Kopáme si cobblestone. To tady asi nechám tuhle díru. Oh. Chce to udělat ten nástroj. OK. A jdeme nahoru. No tak ještě lopatu. OK. A ještě, že budu asi točit s kámošem Minecraft PE. Nějaký challenge. Třeba kdo dá víc nějaký parkour, prostě nevím. To už se stmívá. No kluci. A jdem dolů. Tady je tma. Chtěl by to nějaký uhlí. To už se bude. Pec, dřevo a bude to uhlí. Klasika. A když tak mi napište i nějaký návrhy na co bych měl točit jinýho. Cokoliv. Vychod. Poka. Torčky. Sem dáme torčky. A budu asi točit 1 až 2 videa týdně. To je docela dobrý. Tak. A jdem najít nějaký ty orečka. Až si uklidím pár věcí. Kůlsky, co? A kopu. Tak to bude na dlouho. What? Možná by se mohl ráno udělat už nějaký ten domek malý z kablu. Oh, tam nechci. Tady se mi líbí. Takový malý. Dáme nahoru a dám si kouknout nahoru. Jo, ještě sword. Ne. Zkusím najít nějaký monstra. Avenger. Oh, zombie. Takhle nejdu. Tam je to strašidelný džungl. Tak pojď. Tak.
Nepůjdeš, co? Tak si tady udělám nějakou zákarasu. Beruše. No, jak to mamka udělá, tady to křiví. No. Jo, takhle by to šlo. No. Docela hnus. Ale jde to. OK. Tak to je docela divný. Aha, no. No, je to docela hezký, no. Na začátek to je docela dobrý. Teď ty dveře. No tak ty jsou nějak divný. Takový divný, no. Halo. Tak. Ještě tady něco rozkopu. Tady zvětším. A ráno asi půjdu ven. Si když tak něco udělat, až budu mít hodně dřeva. Nějaký malý domek. Když tady to je hezký. Co tady je? Co? Mám tady keříky. No, tak to asi bude už všechno. Se tady s váma loučím a koukněte se na druhý díl. Tam asi už budu stavět chatu. A na tenhle svět vůbec nepolezu. To bude můj YouTube svět. Tak čau.